V minulém díle jste viděli. Po domácích prohrách jsme neuspěli ani ve třetím zápase v Liberci a jsme krůček od vyřazení. Kurva! Situace v našem brankovišti se změnila. Na ledě nás nově drží Matěj Machovský. Saša Salák pumpuje do spoluhráčů energii na střídačce. První dva reparáty nám vyšly. Do Liberce se vracíme za stavu 2-3 na zápasy. Takováhle šance to může přijít jednou za život. Povedlo se. Díky dvěma výhrám v posledních zápasech jsme si zasloužili další výjezd na sever Čech. Zítra nás tady totiž čeká výjimečný zápas. Pokud dokážeme Tigry porazit, staneme se teprve druhým týmem v extraligové historii, kterému se podařilo ze stavu 0-3 srovnat sérii. Pro mě to je dneska všechno. Musíme být ready, si vole to odpracovat. Ani jednu situaci nepodcenit, dělat ty jednoduché věci, co nás dobí, ty vole. A být zlý, kurva, ty vole. Vypadáte dobře, ty vole. Ale každopádně jdeme na bomby. Už jsme odvrátili dva moji boli. Teď máme třetí. Zase to nechte na nich. A ta palice je furt pod vodou. Ale dneska můžeme tu palici vystačit. Dneska ji můžeme dát, vole, na vodu. Tak pojďte pro to udělat maximum. Vyndáme jí z tý body, vole, a rozdáme si to před mě, vole. Tak jdeme dobře. Startuje duel číslo 6. Ty nechodíme do stavy, pojďte, jdeme do pohybu, do pohybu! Jan Buchtele si takhle počíhal na Lukáše Dernera těsně po odehrání kotouče. Jdeme, pánové, to je ono, pracuje! Rousek se dostane do zakončení, Rousek dává gol, Sparta vede 1-0. Přestože fanoušci nesmějí do hlediště, nejsme v Liberci sami. 20 našich příznivců nás vytrvale podporuje před Home Credit arénou. Birner, ještě předávka, Liberec snižuje! Liberec srovnává na 2-2! Druhá střela na branku, zase golová. Pecka, vole, to jsme chtěli, vole, dva, vole. Chodci, oni jsou nervózní, ty vole, oni dobí, že pojďte, my se nebudíme rád, my jdeme odvážně, sebe věci. Chodci, hrajeme obytí a nebytí. Teď nemůžeme být zaleslí, teď nemůžeme tady být spáchlí, vole, nás to strašně sundalo dolů. Musíme prostě mít dát nohy, koule, všechno, teďka ta příprava, to všechno, co jste dřeli celý rok, teď se to musí prodat a vydat. Tu silu máme, ale my jsme spadli dolů hrozně tím hrutou hlavou. Ta hlava nás na vodu. Tak se pojďte vole vyčistit. Teď už vole musíme vydat úplně všechno. Charakter, každý sám musí vole teďka polostavu týmu. 100% to vyhrajem. Musíme tomu všichni věřit. Jdeme, pánové, pojďte. Jo, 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 jo. Je obrovská šance Sparty. Košťálek, Košťálek do rána, Sparta vítězí, 3-2, série se vrátí do Prahy na sedmý rozhodující duel. Zdá se, že speciální motivace pro dva naše střelce ku studům vyšla. Na Romana Horáka s Lukášem Rouskem totiž v šatně nově zhlíží jejich tátové. Sparta!
Je to tady. Den D. Náš úkol? Zapsat se do historie. Nikomu to není sympatický, vole. Nikoho to nezajímá, že jsme to dali na tři, vole. Nikdo nám nepomůže, vole. Je to jenom na nám, borci, vole. Kurva, tohle si nemůžeme nechat utéct, ty vole. Takováhle šance, píčo, vole, to může přijít jednou za život, vole. Soustředíme se na ten zápas, jdeme do tempa, do těla, do šancí. Pánové, jdeme, pojďte, vacka, pojďte. Dnes se naše armáda rozrostla o další dvě faninky. Ty díky výhře v soutěži na webu Do bitvy můžou své hrdiny povzbuzovat přímo v aréně. Teď je tu ale šance pro... A první gól pro Honzy Vytázka, Liberec vede 1-0. Až ještě jedna střela a Machrovský s ní má obrovskou práci. To není ono tohle, ale borci! To není ono! Musíme mít se málo! Bojíme se hrát, pojďte! Nemůžeme být pospokojení. Si nenapadáme, ty vole, oni si rozváží puky, vole, my stojíme někde na červený čáře, ty vole, to není ono, ale co si říkáme. Tohle ani náhodou. My tam budeme vítat, budeme makat, budeme se vracet, a jestli máme prohrát, tak po boji, ale ne takhle ze straně. Tam všichni uskakujem, jeden na jednoho tam neexistuje, co tady to máš, tak tam děláme do prdele. Co to je? Co se bojíme do prdele? Je to jenom zápas, nic jiného. Je to kurva jenom hokej! A musíme daleko lepší! Daleko lepší! Prvních 5-7 minut jsme prohráli každý souboj! Tam na nás drcnou, ty vole, my nechceme hrát! Tam v tom souboji musíme chtít hrát, ty puky vole na těch lištách musíme pozbírat a věc toho my, anebo budou fauly! Ale to je vole... Kdo se bojí sere v síni, ty vole? Každý to může rozhodnout, každý musí chtít hrát a ne, že to ty vole bude, je to hajna do píče! Tady se musí probrat všichni, vole, tak jdeme! Také podporu ostatních hráčů, tam zatím Sparta poněkud ztrácí. Jelínek může kombinovat a je to gol, Adam Najman zvyšuje na 2-0. Například teď je tu gol Michala Řepíka. Odražený kotouč pro spartanského kapitána. A Sparta snižuje na 1-2. Nahození a Machovský teď už sprintuje na střídačku. Sparta nemá na co čekat. V té prázdné hale vyzní velmi silně gesto Bílých Tigrů, kteří hokejkami poklepávají na důkaz uznání Sparty jako velkého soupeře v této sérii. Tenhle ten skurvený pocit si nechte někde vzadu v té hlavě, až prostě příští rok, až se do této situace dostane, no, že se to pamatovali. Jak to bolí, jak je tady tohle zasraný ticho v té kabině. Aby jsme věděli, že už tohle zažít víckrát nechceme, až se dostaneme takhle daleko. Titul. Sen každého z nás se rozplynul. Padli jsme, ale se ctí. Získali jsme prezidentský pohár. Čtvrtfinále ukončili nejrychlejším způsobem a vzchopili se, když nás všichni odepisovali. Bohužel to nevyšlo. Ani v tuhle chvíli spartianské srdce nepřestalo být. A nepřestane ani v příští sezóně. V dobrým i ve zlým. Spartu nezastavíš.